Dobré odpoledne. Tento týden byl plný mnoha informací. Za prvé je výsledková sezóna v plném proudu a za druhé zasedala Evropská centrální banka. A jak to dopadlo? To si řekneme s makléřem Patria Finance Jakubem Lukášem. Ahoj, Kubo. Ahoj. Je pravda, takže nejsledovanější událostí tohoto týdne bylo jistě zasedání Evropské centrální banky. Spekulovalo se, zda centrální banka nesníží úrokové sazby, k tomu nakonec nedošlo, sazby tedy zůstaly na stávajících úrovních. Nicméně ECB uvedla, že vlastně úrokové sazby hodlá ponechat na stávajících, možná i nižších úrovních po dlouhou dobu, jakou bude potřeba. ECB uvedla, že zkoumá možnosti dalších nákupů aktiv plus ke možnosti odstupňování, systému odstupňování jednotlivých sazeb. Mm-hmm. Jak na to reagovaly trhy? Tak bezprostřední reakce byla velmi pozitivní, především snaha udržet sazby nízko, možnosti odstupňovaného systému, na to reagovaly především banky, čiž bankovní tituly výrazně v jednu chvíli posilovaly, celkové indexy se posunuly výše, naopak eurodolar výrazně ztrácel a dostal se až na úroveň zhruba 1,11. Tato pozitivní nálada ale příliš dlouho nevydržela, indexy zamířily dolů, banky vlastně své zisky odepsaly a z toho důvodu z celkového vyznění toho zasedání, které bylo spíše neutrální a vlastně jsme se příliš nedozvěděli, bylo příliš konstruktivní a vlastně žádná výraznější akce. Tudíž v rámci toho dnes jsme viděli maximálně zvýšenou volatilitu, kde na DAXu byl rozdíl mezi minimem a maximem téměř 300 bodů a podobně jsme to viděli i na úrovni eurodolaru. Mm-hmm. A nakonec tady to skončilo přibližně stejně jako lehce předtím zasedání. Minusu. Bylo to lehce minusu. Mm-hmm. Pojďme se na ní podívat na výsledkovou sezónu. Co tě zaujalo? Máš nějaký titul, který si zaslouží pozornost? Já bych se podíval na automobilky. Reportovala výsledky automobilka Tesla, americký výrobce. Akcie Tesly měly v poslední době za sebou poměrně pozitivní, příznivé období. Akcie vyrostly ze $180 až na úroveň asi $265, ale toto období výsledková sezóna nebo výsledky za druhý kvartál v podstatě ukončily, protože akcie zareagovaly poklesem asi o 13% směrem dolů. Když se díváme podrobněji na ty čísla, tak vlastně tržby Tesly byly v souladu s tím, co se očekávalo, čili to bylo relativně příznivé. Tesla dodala rekordní množství aut, především modelu 3, takže další dejme tomu pozitivům, ale negativní zprávou je vlastně úroveň čistého zisku, spíše řečeno čisté ztráty, kdy na akci vykázala ztrátu $1.12 při odhadech 0.31, což asi čtyřikrát vyšší ztrátu a navrch k tomu vlastně automobilce klesá marže. Čili přes nějaké pozitivní zprávy spíše převládl ten negativní sentiment. Elon Musk se slibuje, že do konce roku, čili ve čtvrtém kvartálu, bychom se měli dostat na provozní úrovni na nulu nebo do nějakého zisku, ale těchto slibů jsme viděli už několikero, čili já osobně spíš spekuluji na pokles, čili v jakých momentech, kdy se akcie dostanou malinko výše, klidně i na těch úrovních, kde jsme byli před výsledky, tak tam bych spekuloval spíše na pokles. Hmm. Jak se vede Tesla v kombinaci s jinými automobilkami? Pojďme spíhat třeba na Ford nebo Daimler. Já bych se podíval na Ford, který reportoval rovněž výsledky za druhý kvartál, a to včera. Ty výsledky investory rovněž příliš nepotěšily. Vlastně když se podíváme na ten zisk, tak zisk na akci byl lehce horší, než se čekalo. Když máme celkový zisk, jaký dosáhl Ford, tak jsme na úrovni $148 milionů, což je částka velmi malá, meziročně je tam velmi dramatický propad, ale to všechno má nějaký svůj důvod. Ten důvod je v první řadě restrukturalizace. Ford prochází velkou restrukturalizací plus pokles Číně, což je trošku samozřejmě problematické, co se týká všech automobilek. Mm. Když se podíváme konkrétně na tu restrukturalizaci, co tím Ford chce projít, tak plánuje zrušit 12 000 pracovních míst, plánují uzavřít některé továrny, problémy jsou především v Evropě a v Jižní Americe, tak ty uzavírání továren se týká právě Evropy, plus seškrtat nějaké modely a celou tu modelovou řadu malinko pozměnit. Cílem je hlavní důraz na SUV a pick-upy, kde automobilky generují daleko větší marže než u nějakých třeba MPV a podobných modelů. Plus cílem je, aby u každého modelu byla možnost zástavby elektrického pohonu. Takže to je cíl Fordu v tuhletu chvíli. Já osobně Fordu věřím, já doufám, že to
to nejhorší bude mít brzo za sebou a že ta restrukturalizace, kterou tady nastavili, tak bude fungovat. Čili při nějakých poklesech směrem dolů už úroveň 9,50 nebo 9,20 mi přijde jako zajímavá úroveň pro vstup do pozice, i když chápu, že situace v automobilovém průmyslu není úplně růžová, ale zároveň Ford dává akcionářům velmi solidní dividendu na americké poměry, je to 6,2% při současné ceně, kvartálně vypláceno, čili za mě osobně Ford mezi automobilkami americkými jasná volba. Uh-huh. A máš kromě Fordu nějaký jiný investiční tip, který by se doporučil našim akcionářům? No, podíval bych se do Evropy, jsme byli v Americe, podíval bych se do Evropy a konkrétně na Orange, čili francouzského operátora, jedná se o největšího francouzského operátora, který rovněž měl tento týden výsledky. Ty výsledky byly pozitivní, vlastně firma vykázala nárůst tržeb, zaznamenala nárůst nových klientů, a to o 160 tisíc. Čili je zde vidět, že akcie za sebou měly vlastně v letošním roce taký jasný pokles, když jsme se pohybovali v maximech přes nebo kolem 15 euro, teď jsme na maximum pohybovali se při blízkosti minim, někde kolem 13-10 euro, tak ty poslední zprávy byly o tom, že vlastně na domácím trhu francouzském je velmi silná konkurence, ta konkurence by měla dál houstnout a obavy z toho, jak budou vypadat marže, tak ty akcie i na to díky tomu docela klesaly, ale ty výsledky potvrdily to, že je tady rostoucí tendence, růst počtu nových zákazníků, čili stabilizace na tom hlavním domácím francouzském trhu, když samozřejmě španělský trh, který je druhý nejdůležitější, zůstává malinko problematičtější. Ale ty výsledky potvrdily dobrou pozici a kondici. Věřím tomu, že akcie mají prostor pro další růst. Dejme tomu první cíl 14,50 euro na akci a rovněž zajímavá dividenda, pohybujeme se přes 5% vypláceno pololetně, s tím, že jsou zde spekulace o tom, že Orange má na to, aby tu dividendu případně mohl i navýšit. Tak to je velice zajímavé. Tak děkuji za tip. A vám, investoři, přeji hodně štěstí a u dalšího videa se budu těšit. Na shledanou. Na shledanou.